Dobrý den, vážení diváci. Já vám děkuji, že sledujete náš kanál metrobus.cz. Já jsem Drufax a vítám vás u dalšího videa. Už dlouho jsme tu neměli žádný vlog, tak jsem si řekl, že je potřeba nějaký natočit. Dnes o historickém autobusu Karosa C734. Autobus, který vidíte za mnou, patří Klubu historické techniky Praha. Byl odkoupen v červenci roku 2016 od dopravního podniku Praha za účelem přestavby na repliku původního autobusu Karosa C734-23 na zájezdovou verzi. Takže nyní se nacházíme v areálu autodopravy Hábl Kladno a náš autobus se sem musel nejdříve nějak dostat. Vildo, jak se sem náš autobus dostal? Tak, tento autobus jsme sem přepravili pomocí pana Opelta, který zajišťuje autodopravu, která se zaměřuje právě na přetah takovýchto velkých autobusů, případně jiných nákladních vozidel. A díky jeho vstřícnosti jsme sem autobus dostali za poměrně výhodnou cenu, což pro náš klub je velice důležitý. A co je nejdůležitější, máme ho konečně tady. Tak, vedle sebe mám i majitele autobusu. Chceš nám k autobusu něco říct? Nebo prostě řekni nám něco. Já autobus bychom rádi provozně do září tohoto roku, aby se mohl zúčastnit městských slavností v obci Hostivice. Pojďte se nyní podívat na to, jak vlastně taková přeprava autobusu probíhá. We'll be right back.
Pokud vás zajímají detailní informace o tomto autobusu, tak v popisku videa je na ně odkaz. Vážení diváci, já vám děkuji, že jste se dokoukali až sem. A u nějakého dalšího videa, třeba u nějakého dalšího expresu, zase někdy, ahoj.